Pojďme si ujasnit jednu velice důležitou věc, a to je to, co se stane ve chvíli, kdy burp suit vypnete. To znamená, půjdu do terminálu, dám CTRL-C a vypnul jsem ho. Teďkon vidíte, že burp suit mi, se mi vypnul, zavřel se, OK, dobře. No ale teďkon, vy když půjdete a budete chtít nějakou stránku, třeba facebook.com, tak vám to napíše, že nemůže. Proč? No protože vy pořád máte ten burp suit, respektive tu adresu, v tom burp suitu nastavenou jako proxy. Proxy znamená to, že se vlastně jakoby v uvozovkách ten burp suit postaví mezi váš prohlížeč a ten server. Jo? Že jakoby, že ten požadavek jde ještě přes něco. Proto existují takzvané proxy servery, které se potom v hackingu používají, když chcete zvýšit svoji anonymitu a vy vlastně ten svůj požadavek, třeba ten svůj útok přesměrujete na 10 různých serverů, jo? Takže to jde takhle postupně přes 10 serverů a teprve potom to dorazí na to místo určení. A tomu se právě těch 10 serverů, tomu se říká proxy server, jo? Že se to takhle přes to přeposílá. No a vy vlastně máte teď vytvořené něco podobného. Takže jde o to, že pokud byste chtěli, aby vám po vypnutí burp suitu pořád stránka, nebo respektive prohlížeč klasicky fungoval, tak jenom musíte se zpátky do toho nastavení a vrátit to. Takže dáte tři čárky, settings, tady general máme a na úvodní straně zase úplně dolů, dáte settings a tady si to jenom dáte no proxy. Jo, dám OK a teď, když znova refreshnu Facebook, tak už by mi měl naběhnout. Ale pochopitelně, že teď vám zase nebude fungovat ten burp suit, takže ho zapnete. Jo, takže až zapnete burp suit, tak zase musíte jít, jo, tady settings, si jdete úplně dolů, settings, už by se tady měl mít všechno předefinovaný, jo, ono by to tady mělo pořád držet ty hodnoty, takže by to mělo být v klidu, dáte OK a teď už zase můžete zapnout zachytávání burp suitu a bude to fungovat. Jo, ale zase, když máte burp suit vypnutý s tímhletím nastavením, tak vám zase nebude pochopit fungovat ten Facebook. Jo, doufám, že je to jasný. Prostě musíte to tady v tom settings zase dát do původního stavu a nastavit, že nechcete žádný proxy ve chvíli, kdy burp suit nepoužíváte a chcete to vrátit vlastně do původního stavu. Jakmile burp suit používáte a zapnete ho, tak nezapomeňte zaškrtnout tohleto, zkontrolovat, že tady je všechno pořád při starém, tohleto taky zaškrtnutý a dát OK. Jo, to je celý. Takže jenom se rozhodněte, kdy potřebujete mít burp suit vypnutý a zapnutý a tomu přizpůsobte tohleto nastavení. Jo, jenom o tom to je.